mu chlapka vode na kumáři. Ty jim to tady ničíš. Podívej, zdokumentuj to, on jim zničil zeď ten zmrt. Ne. Ty skurvisi nechodíš sem na pivo, ani ničíš zeď. Nahraj mě, já jsem hvězda. Nahraj jeho. To je Rockstar. Jo, zmrt a Rockstar. Ale tohle je zmrt. Co na to povíš, Adam? Že to je zmrt je ty. Zmrt je ty. Já si taky myslím, že to je pěkný smrt ten něco. Já si to taky myslím, kluci. Pojebte si hlavy. Já se na to Pojebte napiju. si hlavy, aby A já to vás cigáno zabiju. šukal do rána. Ten je zase píči, vole, po party. Dával si nějaký váš. Hej, to video fakt nejebou do huby. Co? Natáčí úplně v dobré kvalitě. Napiš se. In the brain. Z nás mají respekt, víš co? Cígo kouřím. Nic cigánič Jsi fakt idiot už. Tam ta díra moc se pohlul, začnu to trošku. Dívej, kolik toho ještě máš, ale ty jo. Prostě ovládej se pro něho. Promiň. Tabákový průmysl se snaží s tebou dát závisláka, ale ty to kurvíš. Já jsem kouřil. Co máš tady v ruce? Co má, vidíš to? Cigaretu, nahraj mu jeho cigaretu skurvenou. Co jsi říkal o tabákovém průmyslu? Se snaží pro ně udělat, vole, kuřáka a Broja zahazuje půlku cíga skoro. Hej, To je špatný. dělej. Takový zapřísahlý kuřák z toho nemůže. Tam zvedni to do postele. Chci to říct, Adame, když jsem malý, tak jsem si říkal, jak může někdo kouřit. Hele, začal jsem kouřit, jak může někdo hodit. Jak může někdo fetovat, začal jsem fetovat. Já nevím, já jsem nikdy neříkal, že mě vadí hledí, víš to? Hej, to jsem taky nikdy neříkal. Jak Galkou poprvé, marihuana, já hnedka, tak jo, tak jdem hnedka. A šli jsme, zuli jsme se poprvé, že udělal s Galkou na chodě, pak učitel. Jste kouřili? Jo, kouřili jsme, víš co?